Krásný dobrý den, dneska netradiční video, krátké doufám. Jsem v hotelovém pokoji na Gatwick Airport v Londýně, kde jsem uvázla v předvečeri mých 42. narozenin. A bylo to zajímavé, nakonec všechno se vyřešilo tak, jak mělo. Ale stala se taková šílená věc pro mě, můj let byl zrušen, nejprve byl zpožděn, pak byl úplně zrušen a já jsem samozřejmě nebyla úplně nadšená z toho, že mé narozeniny budu cestovat anebo možná ani nebudu doma se svým mužem. Měla jsem schválně naplánováno přiletět v neděli večer, tak aby jsme v pondělí, kdy mám narozeniny, mohli trávit už společně, oslavit mé narozeniny. A prostě abych byla v náručí člověka, kterého miluji. A můj muž se těšil na mě, já se těšila na něho, takže určitě jsem nechtěla slyšet, že můj let byl zrušen a určitě jsem nechtěla slyšet, že další let možná v úterý do Prahy. Takže jsem začala, samozřejmě jsem nebyla vůbec nadšená, půjdeť by ano. Ráda bych zmínila, jenom než vám řeknu, co se stalo, jak se to vyřešilo a kde je nějaký ten význam. Tak jsem si všimla komentáře jedné paní, natáčela jsem video teďka nedávno o tom, když se někdo zhroutí a předtím věřil zákon přitažlivosti, předpokladu a pak třeba nevěří, změní názor a tak podobně. A paní reagovala, že jí přijde komické, když kouč se zhroutí. A mně přijde naopak komické, když si někdo myslí, že kouč je nějaký nadčlověk, který nemá emoce, který nemá pocity a nemůže se zhroutit v podstatě. Takže buďte schovývaví k lidem, kteří se prostě necítí dobře, ať už jsou koučem nebo doktorem nebo kýmkoliv. Pro mě, když někdo něco takového řekne, teď se nechci nikoho dotknout, protože třeba to možná tato klientka, dejme tomu, nemyslela zlé vůbec, ale celkově už jsem to zaslechla několikrát, jak to, že jako kouč máš tento pocit nebo má někdo negativní pocit, protože je to člověk a každý člověk má pocity, je z masa a kostí, má svoje ego, má svoje negativní myšlenky nebo může spadnout dolů. Je to stejné, jako kdybyste řekli, jak to, že doktor onemocní rakovinou, když to vemu do extrému, nebo jak to, že jako doktor vůbec jste nemocný. Samozřejmě i doktor může onemocnit vážnou nemocí nebo jednoduchou nemocí a stejně tak i kouč může mít špatný den, nepříjemnou náladu, nešťastnou náladu a nebo dokonce spadnout dolů třeba do deprese. To jsem malinko zaběhla, ale přijde mi to důležité zmínit, že i jako kouč má člověk svoje pocity a nemusí se zrovna cítit dobře. Nicméně, k mé historce, ani jsem se dneska nepředstavila, to nevadí, většina z vás mě znáte. Doufám, že natáčím. Jsem uvízla na letišti Gatwick před večer, nebo den před mými narozeninami, což se mi vůbec nelíbilo. Takže jsem nejprve odešla na záchod, kde jsem si vyloženě zavřela oči a představila si, že všechno je vyřešené a já jsem v náruči svého muže. V tuto chvíli ještě nejsem, kdy natáčím, ale už to vypadá, že to bude v pořádku. Že jakmile jsem zaslechla kolem sebe lidi, jak se nemůžou dostat do té Prahy, musí různě přes nevím co všechno, přes Belgii a není žádný let, tak jsem opravdu panikařila, takže jsem se musela chviličku sklidnit, aby jsem nepropukla něco jako pláč. Protože se mi dral opravdu do očí, ani ne tak kvůli tomu, že jsem tady uvízla, ale spíš z toho důvodu, že mám zítra narozeniny a nerada bych někde byla sama a nebo cestovala nebo něco podobného. O cestování se asi nevyhnu. Ale pořád lepší cestovat na své narozeniny než den poté například. Takže místo, aby jsem se hroutila, tak jsem raději šla na ten záchod, aby jsem se sklidnila co nejvíce. Využila jsem pár technik, které vás budu učit mimo jiné v kurzu Milionářská mysl, protože je to důležité. A pak jsem šla hledat tedy, co dál. Zároveň jsem psala si s manželem. Co nebylo také vtipné, je, že můj mobil byl téměř vybitý, což už je teďka zase. A já jsem neměla nabíječku. Měla jsem část nabíječky, ale tu část, kterou potřebujete v Londýně na místní
zásrčky, zásuvky, tak jsem měla prostě ve velkém lagič a ten byl někde bůh ví kde. Takže jsem opravdu nervozněla, pak už jsem i různě škemrala mezi lidmi, kteří také tady uvízli a měli cestu do Prahy, si náhodou někdo nemá nabíječku, pak mi jedna slečna půjčila na chvíli. Nicméně mezi tím jsem, tak jak jsem hledala, co teda mám dělat, protože si vás tady pingpongují, prostě jeden zaměstnanec vás pošle doleva, druhý doprava a třetí vám řekne, musíte si to zařídit sama přes nějakou aplikaci, která vůbec neměla, teďka všechno vybité, takže stres největší. Zároveň jsem tedy psala manželovi, musíš mě dostat do Prahy, já prostě tady odmítám být do úterka. A manžel je takovej někdy malinko laxní, takže člověk ho musí dostrkat a vyloženě mu ukázat, že je to důležité, ale proč to říkám je, že samozřejmě mé malinko sklidnění a manželova práce, což samozřejmě všechno přichází skrz druhé lidi, věřím, že mi pomohla. Výsledkem je, že tedy strávím noc na Gatwick Airport, ale zítra mám letenku, již to nejprve vypadalo, nejdříve mi manžel psal, prostě není tady nic až do úterka, do středy, prostě nemůžu nic dělat do Prahy. A já mu pak psala, zkus všechno, zkus cokoliv, zkus Brno, Vídeň. Až najednou mi přišla SMS-ka. Je tady let do Vídně zítra ráno, 27. ráno, za 200 liber nebo euro, to je jedno. A já říkám, je mi to jedno, cokoliv, prostě mě dostaň do Prahy a já se postarám o hotel. Mezitím, co jsem se sklidnila, manželovi psala, tak jsem jela v hlavě afirmace. All is well, everything is working out for me, something wonderful is happening for me now. Já si to říkám v angličtině, takže všechno je v pořádku, všechno se děje pro mé nejvyšší dobro. Všichni mi pomáhají, celý svět mi pomáhá, aby jsem se dostala do Prahy. Děkuji za to, že jsem v pondělí na mé narozeniny s mým manželem zpátky v Praze. Takže jsem neustále omílala všechny tyto afirmace a mezi tím řešila s manželem věci a lítala tady během letiště. Proč to říkám je, že ve finále se to vyřešilo a mně se osvědčilo mnohokrát, že ve chvíli největšího stresu, kdy se co nejvíce uklidníte, co to jde samozřejmě. Jo, se přesto jsem cítila, jak by to tady pulzuje, ale snažila jsem se uklidnit co nejvíce, že všechno je v pořádku a ty afirmace mi hodně pomáhaly. A už se mi to stalo kolikrát v minulosti, když se mi stala autonehoda, kde si, co si, a já jsem jenom opakovala tyto afirmace, všechno je v pořádku, všechno se děje pro mé nejvyšší dobro, všichni mi pomáhají. Něco úžasného se dneska děje a tak podobně. Každý je mi nápomocný. Často si říká, moje světlo zdraví, tvoje světlo, protože jakmile to děláte, najednou ti lidé jsou jakoby milejší, spíš vám pomohou. A já jsem pak vlastně první člověk, s kterým jsem mluvila na tom letišti, tak to bylo vtipné. Já mu říkám, tak já měla být zítra s manželem, mám narozky a teď nevím, co mám dělat, neporadil byste mi kam jít. A on mě úplně rozesmál, dal mi zpátky úsměv na tvář, protože začal mluvit jako já, když mám klienty na coaching. A začal říkat věci, všechno má nějaký význam. Vesmír je tu s vámi, nejste sama. A já už nevím, co všechno říkal v té angličtině. Ale já jsem se musela začít smát a úplně jsem měla slzu v očích a kdyby to nebylo blbé, tak bych ho snad objala, protože měla jsem z toho chutí mu říct, mohu vás obejmout, ale pak jsem se zabrzdila ze svých emocí a jenom jsem mu poděkovala, usmála jsem se a šla jsem tedy hledat další odpovědi, kde jsem zjistila, že mi teda nikdo nepomůže. Ale pak jsem se dostala díky manželovi, který mi teda rychle nebo zvládnul mi rezervovat letenky. Samozřejmě jsem ho malinko dostrkala, říkám, ale ve finále ten význam už jsem pochopila dneska zase, alespoň já to tak vnímám, ten význam toho všeho. Já bych si opět uvědomila, já to vím, ale abych si opět uvědomila, že mám toho nejlepšího manžela na světě, který je úžasný, který mi vždycky ve všem pomůže a vyloženě jsem začala brečet, když jsem mu říkala, ty jsi mi koupil ty letenky do Vídně, to je úžasný, já nějak vymyslím, já se ubytuju někde, a pak vymyslím, jak se z té Vídně dostanu. A on říká, já pro tebe přijedu. A já jsem úplně, to už bylo na mě moc, takže jsem začala vzlikat, protože
prostě člověk je rozrušený a když vidíte, že někdo vám pomáhá, stejně jako ten pán, který mi začal říkat o vesmíru a o tom, jak nejsem nikdy sama. A pak manžel prostě nejenom, že vám prostě udělá první, poslední, abyste se tady dostala do Prahy, a pak ještě vám řekne, že pro vás prostě přijede autem. Chudák, já jsem chtěla, aby pro mě přijel na pražské letiště, říkám prostě, že vezmi auto a přiletí na pražské letiště. To bylo ještě ve chvíli, kdy jsme nevěděli, že můj let zrušený a on ve finále přijede do Vídně, takže jsem prostě nadšená. A jsem ráda za toto uvědomění, omlouvám se, jestli jsem to na vás všechno vyhrkla, ještě jsem toho plná, jsem za celý den unavená, protože jsem celý den čekala na letadlo, které bylo zrušeno. A samozřejmě to není příjemné, ale už teď se cítím zase v klidu. Všechno vlastně je perfektní a zřejmě z Vídně pojedeme nejprve do jeho domečku na Moravě, aby nemusel tolik řídit a uděláme si prostě pauzu tam, než se vrátíme do Prahy, takže všechno je v pořádku. Všechno se vyřešilo a zase připomínka toho, že jsem si vybrala správně. A připomínka pro vás, že i v situaci, která se může zdát nesmírně negativní a v tu chvíli máte pocit, že se všechno hroutí, protože prostě se nedostanete domů, dejme tomu, tak jakmile se sklidníte a začnete vysílat ty správné myšlenky, tak ti lidé vám pomohou. Pak když jsem vlastně dorazila tady na hotel a povídala si s paní, tak zase úžasná, perfektní, poradila mi ve všem, takže je to opravdu jenom co nejvíce se uklidnit. A co k tomu chci říct, ještě já ani nebyla stoprocentně uklidněná, abych byla, všechno je v pořádku. Ale i přesto, že jsem vlastně byla nervózní, ale dokázala se jenom sklidnit, to je zase jakoby mýtus, že musíte být úplně v tom meditativním stavu, všechno je v pořádku, aby se věci děly. Nemusíte. Stačí, když se jenom sklidníte. Kdykoliv z toho stresu, když vlastně sklidníte se na méně stresu, tak najednou ty věci se dají řešit lépe. Najednou vás třeba napadne, to nevadí, zkus to Brno, zkus něco jiného. Jo, což ve chvíli, kdy jste úplně v šoku nebo úplně ve stresu, nejde. Jakmile se i jenom malinko sklidníte, tak najednou se věci začnou dít. Takže připomínám, nemusíte být vždycky stoprocentně cool a stoprocentně v nějakém, nevím, jakém stavu, aby se věci... Samozřejmě je to ideální, ne všichni takový jsme. Já sama říkám, i já prostě jsem nervózní a byla jsem nervózní, pulzovalo mi srdce jak blázen. Ale přesto, jakmile jsem si říkala ty afirmace, jakmile jsem se jenom snížila, alespoň o něco na tom záchodě, já jsem se prostě tam opřela, zavřela jsem oči a jsem říkala, všechno je v pořádku, už jsem doma. A najednou mi bylo líp, najednou jako kdyby ze mě něco začalo odcházet, pořád mi pulzovalo srdce, ale bylo to lepší. A pak už jsem byla schopna nějakým způsobem, dejme tomu, říkat zkus, to. A manžel jel, hledal. A najednou všechno se vyřešilo. Ještě mezi tím, než vlastně přišla ta informace, že našel z Gatwicku, já jsem říkala, zkus jakékoliv letiště. Jo, ve finále opravdu ta věta something wonderful is happening to me today. Něco úžasného se dneska děje. Všechno je vyřešené. Já se vlastně splnila, protože to je úplně ideální řešení, že můžu zůstat na Gatwicku. Já jsem vlastně dojela ze severního terminálu zase zpátky na jižní a místo, abych cestovala zpátky do Londýna, což by znamenalo další peníze za vlak, a co pak peníze, ale i ta cesta, únavná, člověk už je unavený večer, tak ve finále se našlo úžasné řešení, protože já jsem v tuhle chvíli 8 pater nahoře a 8 pater pode mnou je 24 hodin otevřený Mark & Spencer, takže pokud budu mít hlad, můžu se najíst. A je tam hned přímo pode mnou, vlastně vedle recepce do hotelu, je odbavení pro tu leteckou společnost Wizz Air, s kterou poletím tentokrát do té Vídně. Takže já se můžu vyspat, ráno se dojít najíst do Marks & Spencer, koupit si nějaký sandwich, ještě si ho sníst v klidu tady nahoře, v tom
Pokud si myslíte, kde to jsem, protože to tu vypadá jako v nějakém zvláštním hotelovém pokoji, tak je to opravdu jenom taková krabice na přespání, ale v tuhle chvíli je mi to úplně, jak se říká, šťumák. Jsem prostě ráda, že jsem v klidu, že si dám sprchu. Musela jsem chudák uklidňovat i mého otce, který najednou viděl, on vždycky sleduje, kam letím, což mám ráda i já, protože mám pocit, že tu někdo byl, koho zajímám. A což je fajn, protože můj táta se vždycky o mě bojí a kouká se, jestli to všechno vzlítlo, pak mě informuje, jakou rychlostí jsme letěli, v kolik jsme odletěli, jaké jsme měli zpoždění, že on ví o mém letu naprosto všechno, mnohem víc jak já, což je úžasný. A takže on mi najednou psal, co se stalo, ten let zmizel, jsem mi napsala, tati, nemám šťávu v telefonu, ozvu se později, prostě zrušený let. Takže chudák se bála, neměla ani čas, ani prostředky, jak bych s ním mohla mluvit. Takže jakmile důvěřujete, že se něco stane, že to zvládnete, věci se otočí zase úplně obráceným způsobem. Takže ano, nedostala jsem se do Prahy hned, což by bylo ideální, ale přišlo to nejlepší možné řešení a ráno letím zpátky do Vídně. Tedy přijede pro mě manžel, je úžasné, a ještě si uděláme volno někde na Moravě, chvilku odpočineme, než pojedeme zpátky do Prahy. A jaké to má meaning, jak mi říkal ten pán na letišti, it's got higher meaning. Tak úžasně jsem tam stála, první mi procházelo hlavou. Já ti dám meaning, já jsem unavená. A pak jsem si říkala, on má pravdu, teď je to v pohodě. něco se z toho vyklube. A pro mě to higher meaning je, že se všechno vždycky vyřeší nějakým způsobem, když se člověk sklidní. A člověk by mohl si myslet, že ano, určití lidé pomohli. Určitě, můj manžel je úžasný, samozřejmě. Ale jde o to, že i kdybyste neměli, dejme tomu, toho manžela, tak ti správní lidé se objeví, aby vám pomohli. O tom to je, jakmile se sklidníte, jenom malinko, dáte tam ty afirmace, tak najednou se otevře ta cesta a vy pak se můžete ohlédnout zpátky a říci si, má to tady ten význam. A já nemusím řešit, proč se tohle stalo. Já bych teď mohla hledat, proč? Proč se mi tohle děje na mé narozeniny? Není to jedno? Proč jsem si to vytvořila? Možná jsem si to právě vytvořila proto, abych viděla, jak mám úžasného manžela. Možná jsem si to vytvořila proto, aby jsem vyzkoušela jinou leteckou společnost. Možná jsem si to vyzkoušela, abych, nevím, aby jsme si udělali pauzu na Moravě, než pojedu zpátky do Prahy. Cokoliv jiného. Nevím. A je mi úplně jedno, proč se to stalo. Protože vždycky můžete si říkat, aha, možná jsem měla nějakou myšlenku, která toto způsobila. Možná, protože původně jsem si říkala, no, bylo by dobré letět v pondělí, ale nechci letět na své narozeniny. Takže možná to bylo kvůli tomu. Ale já si říkám, proč? Protože možná to vůbec nebylo tím, že jsem měla nějakou myšlenku. Možná to byla nějaká ta oklika, která možná v té Vídni zítra se něco stane úžasného. Jo, takže je to stejné, nedávno jsem to říkala někomu, zase se rozpovídávám, doufám, že se to všechno točí, ale budu muset jít spát brzo taky, už jsem vyčerpaná, ale musela jsem vám to natočit, prostě jsem toho plná, jak se to zase velice rychle otočilo a o tom to je, když tyto věci děláte, tak i přesto, že jste ve stresu, řeknete si pár afirmací, představíte si law of assumption, představíte si, že se to vyřešilo a ono se to vyřeší a ten význam můžete hledat později. Jo, takže nedávno jsem to někomu říkala o tom, že ve chvíli, kdy padá člověku ta červená nebo musí jet s tou bobíšťkou, tak si říká, to je voprus, prostě Ježíši Maria, proč tady je to zdržení, proč tady je ta červená, proč musím tudyma. Ale zapomněl na to, že možná si přál něco, možná si přál někoho vidět, možná si přál parkovací stání a to zpoždění, ten semafor nebo ta oklika znamenala, že když já to vezmu oklikou, tak toho člověka potkám. Když já budu mít třikrát tu červenou, tak přijedu přesně v ten moment, kdy ten člověk vyjíždí z místa a já mohu rovnou zaparkovat. A nebo to má nějaký jiný význam, který pochopíte později. Takže i přesto, že každý z nás, nebo většina z nás tu chvíli jsme jako oh, sakra, co to je? Zkuste se co nejvíc uklidnit. Nemusíte se uklidnit na nulu. Čím víc, tím líp. Ale nemusí, z mé zkušenosti nemusíte být úplně flat.
úplně prostě nula. Ale musíte se cítit malinko lépe, i malinko lepší pocit znamená obrovský rozdíl ve změně té reality. Jsem toho plná a v tuhle chvíli jsem zase nadšená, protože se zítra těším na svého manžela ve Vídni. Doufám, že si tam dáme třeba kavču nebo něco, já nevím, když už tam budeme. A jsem strašně šťastná, že ho mám. A nechci brečet. Nebreč, Evo. Tak radši půjdu spát. Pokud mě neznáte, představím se až teďka na konci. Jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahu a osobní transformace a tímto vás zdravím z London Gatwick Airport. Hotel se jmenuje, ani nevím, Block. BLOC, Block se to píše. Nikdy jsem tu nebyla, nikdy jsem nepotřebovala spát v hotelu na letišti a teď jsem strašně vděčná, že tu jsem, že nemusím cestovat. Ještě jsem vám zapomněla říct, že jsem ještě než mi manžel buknul tu letenku, tak jsem chtěla volat, nebo volala jsem, nemohla jsem se dovolat do toho hotelu, kde jsem byla. Chtěla jsem se jich zeptat, jestli se můžu vrátit, jestli mají volnou noc, abych nemusela někde hledat zase něco jiného. A oni mi to nezvedali. A já jsem ráda, že mi to nezvedli, protože kdyby mi to zvedli, možná bych si to bukla, možná bych si to už dávno zaplatila. Ale mezi tím mi manžel rezervoval letenku přímo z Gatwicku, takže jsem ani nikam nemusela. Toť všechno, takže teď už mě jenom čeká vyplňování různých formulářů, abych mohla zažádat o vrácení peněz, což by měla ta společnost udělat. Takže musím zase zapojit hlavu, aby to šlo snadno lehce, protože by to nemuselo jít snadno lehce. Ode mě je to dneska všechno, jako vždycky happy manifesting a nezapomeňte, že i ve chvíli, kdy se všechno hroutí, nebo máte pocit, že se všechno hroutí, vytáhněte ty afirmace, všechno je v pořádku, všechno se děje pro mé nejvyšší dobro, já to zvládnu, já už jsem to zvládla, všichni mi pomáhají, každý tam venku je tu pro mě, aby mi pomohlo a věci se zase přetočí zpátky. A pokud spadnete a jste ve stresu, nevyčítejte si to, protože každý jsme jenom člověk. Já prostě stresuju. Jde o to uvědomit si to. Je jedno, jestli si to uvědomíte za 5 minut, za 10 nebo za půl dne, to je úplně jedno. Nejhorší je, když se začnete kritizovat a já jsem špatná, hrozná, protože jsem něco nezvládla. Ne, je to v pořádku, protože se to může nabalit někdy, někdy se to nabalí a já to taky nezvládnu během 10 vteřin se nějakým způsobem trošku uklidnit. A nevadí, prostě jsem normální člověk, takže si to hlavně, prosím vás, nevyčítejte. Každý jsme jiný a hlavně v každé té části, třeba měsíce, dámy, máme prostě jinou schopnost sklidnění rychleji, takže buďte se sebou trpěliví a to je to nejdůležitější. Prostě snažte se cítit se i jenom o malinko lépe, protože i to o malinko lépe může znamenat obrovskou změnu v té vnější realitě. Chcete se malinko sklidnit a pak třeba ještě víc sklidnit. Nemusíte být úplně v nějaké meditativní pouze, aby se věci děly. Toť všechno, mějte se krásně.